za mikrofon usedne další zajímavý host rozhlasového tandemu. Na tandemu dnes přivítáme opět Rudolfa Desenského, který rozumí psům a jejich chování. Otázky a odpovědi nejen na rozhlasových vlnách uvidíte už za okamžik. Když někdo doma něco nezvládne z těch hafů, tak to končí buď v útulku, anebo u mě, když je to kvůli agresi nebo podobnému chybnému chování. Sledujete vysílání informačního televizního kanálu Vysočiny.